Tak určitě byl to, já jsem se i včera díval na Švýcary se Švédskem, nebyly to lehký zápasy a musíme se na ně připravit, dneska ještě zvládnout to cestování a vlastně kluci super včera začali, byl to dobrý zápas, povedlo se vyhrát, takže doufám, že na to navážeme. Vyrážili jsme někde ráno, ve 7:45, okolo 8:00, přijeli jsme až někdy, já ani nevím, v kolik, okolo 6:00, takže opravdu náročný, zase letadlo mělo nějaké zpoždění, takže nic příjemného. Do toho jsme potom ještě čekali tady ve Švýcarsku na bagáž, takže zase pomoct klukům naložit a potom ještě cesta vlastně sem do Bernu, takže říkám takový zdlouhavý a člověk po tom zápase je prostě unavený a chce si co nejvíc odpočnout, takže teďko bude možná nějaká malá procházka a potom rychle do postele. My jsme měli trénink v Mikkeli normálně ráno a po tréninku si mě zavolal pan Jokinen, že mu volal pan Jalonen a že se mám hlásit v Helsinkách, takže jsem se narychlo zbalil a vyřešil si všechno doma potřebný a jel jsem hnedka do Helsinek a vlastně už jsem na zápase už jsem byl. Vlastně vynechám jenom jeden zápas, takže to si myslím, že asi nebude problém a i pro klub si myslím, že je pro ně dobře, že jsem jel a já jsem hrozně šťastný, že jsem nakonec tady. Tak já jsem byl před 2 týdnama ve Firiburgu, hrál jsem tam Ligu mistrů, bylo to super, i když jsme hráli v týdnu, tak přišlo hodně lidí a i když přijel malý klub, jako jsme byli Ukurit a bylo hodně lidí, atmosféra byla dobrá, takže doufám, že to bude stejný. Slyšel jsem, že tady zrovna chodí hodně lidí, takže se na to těším, jaká bude kulisa a doufám, že vyhrajem, takže se těším hodně.